Asi Johannes B. svoji rychlost při střelbě a při běhu. Tak to vím naprosto přesně. Chtěl bych bezstarostnost Tomáše Mikisky. Tak momentálně by se mi hodila výřečnost Luci při rozhovorech, ale protože teď vůbec nevím. Určitě bych chtěla schopnost odbíjet plnistů, kteří střílí bez zakrytí očí, bez plácačky, protože myslím, že je to Johannes B., možná i Luža Mono, možná i náš, i Jonáš Mareček. A fakt to obdivuju a celý život jsem měla s plácačkama problémy, takže to by se mi fakt hodilo. Pod stromeškem bych chtěl najít nohy Johannese B. a střelbu Lízy Vitoci. No, tak já bych si přála asi něčí rychlejší a možná trošku delší nohy. A možná letos by to byla třeba, nevím, Lisa Vitoci. A zůstaneme asi u Italek a asi Doroty Stojka, no, co se týče rychlosti, to by se mi asi líbilo. Byla by to rychlá jízda Johannese B.